Dobrý den, vážení. Dneska mám pro vás opravdovou lahůdku. Právě se nacházíme na ulici Zemědělská v Brně Černých Polích, kde bych vás rád pozval na videoprohlídku bytu o dispozici 1+KK, ke kterému náleží sklep a dále je možné přímo z bytu vyjít na tuto krásnou zahradu, kde můžete trávit váš volný čas. Pokud vás vám bytka zaujala, tak mi určitě zavolejte nebo napište a potkáme se zde při prohlídkovém dni. Přeji vám všem krásný den.